Ale na pondu. Ono je tam hodně vody v tom. Takže mi to. No to ne, to je. Ale to by nakrátky je překvapilo. Ten je tam. Jo. To je pěkný, kdyby byl tak takový vlažný vody. Je to na tom malém, veď? Budeme muset tu hlavu opáchnout. Kýbl vlažný vody, kluci. No a vy to někde umět. Tak, to je ta vlažná voda. Těžká. Může jeden? Já jsem mrňal, já bych potřeboval, aby to takhle vzali jste proti sobě nohy někdo. Chvala. Za nohy. No, za nohu. Za nohu, za nohu. Dostáhnout, jako? No, no, no. Pořádně, dobře. To ještě máš za. No, zkus to až na koment. Já to běžte z druhé strany. To tady nic pro naše zvíře. Jedím nic. Ty nemáš nebo co? Koukal jsem sekáče, jestli tady někdy měl. Sekáče, jo. Ukázka. Vinka. Musíš začít pořádně jíst ještě. Musíš začít pořádně jíst ještě. Pronto. Skvěle. Bacha, bacha. Dobrý, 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 dobrý. Děláte ze všech stran. No, teď už je to. Přijde obraz. To jo, no. Přijde obraz ze všech stran. Nebo jo, je to první, že jo, obrazej. Zítra, jo? Asi zítra už nebudeš tí chlapat aspoň den. Já jsem to přesně věděl, proč jenom včera. Aj, děj. Já nevím, že to bylo může někdo to držet, tohle? Já to podržím. Jo. Držíš. Co tady dám? Ty
se. Co nám domů vystavit? Je to nemá vůbec. Co bude to? Já si budu se otočit řezně. Filip Moritz. Já sám bojím ten przdát. No, to děláte dobře. A teď si to takhle kňuká. No. Takhle si to šmikní, ale bez toho masa, jo? Jenom ten... Jo, jenom to kůži. A asi semen slikl. Kůži se sádlem, no. Já mám malý prst, mě to vidí schytat. No, to je ono. Neříkej. Co nejmíň sádla by zůstávalo na mase, protože pak by se to muselo stávat. Už to je tam ta vyprní teď. A to říct. Už je hotový. No a vemte si to vedle, tohle jestli nenaděláte pravdě. Hmm. Dobře no. Ne, myslím, tu hlavu nemyslím, myslím, že střeva. No střeva se vemu, ven, to je jasný. Máme tohle na válu, tak byste to neudělali. To už není tak důležitý. Jste celé dovnitř pořádně. Jsi tady z boku, ale je to krásně teplý, ale nic si bavit. Tak Barčo. Tak, když to tam zarazíš. Tebe je krásně. Fouhde, jasný. Kočo, kuž, prosím. Tohle máš taky v břiše. No. Uneseš ji ho tam? No asi ne. No. Je, odešel.